Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je host z nejmilejších, Lenka Procházková. Lenko, vítej u nás opět po čase ve Svobodném rádiu. Hezký letní podvečer, milí přátelé, milá rodino naše. Zeptám se úplně jinak. Jak jde život? Tak život jde trošku s překážkama, ale mám za sebou moc hezkou dovolenou. Byla jsem s vnučkou Izabelkou 14 dní v Písku a předtím jsme byli týden, jsme měli takový okružní jízdu po Moravě, kde jsme měli čtení, teda já jsem měla čtení, ona byla se mnou. No a teď o tom si povíme. O tom si povíme, ano. A ale další, v tom Písku to bylo úžasné. Tak, potkal jsi tam Franju Šrámka? Je tam jeho ulice. Já totiž učím v Písku na té filmové akademii Miroslava Ondříčka a vždycky tam jezdím z Prahy na otočku. Ty 4 hodiny odučím a pak zase jedu večer domů, ale je tam nádherně, takže jsem si tam už druhou sezónu sehnala takový příjemný letní byt. Mám domečku a kde je zahrada, je to tam moc hezké, Izabela už tam má kamarády. To je dobře. Takže dokonce jsem měla i čas trošku na psaní, tak a udělali jsme nádherné výlety, dva. Jeden přijela pro mě kamarádka s manželem, která bydlí taky poblíž a vzali nás na okružní jízdu před celou Šumavou. A taky jsme byli v Husinci, v tom muzeu. Památníku a v muzeu. No, které je teda předělané, zmodernizované velice vkusně a je to dělané, opravdu jsem byla překvapená, jak je to krásné. Tam jsem ale zjistila velmi zajímavou věc, detail takový, který oni tam dělají takové video, které je samozřejmě moderně dělané a tam jmenujou i ty církevní hodnostáře, kteří se účastnili toho procesu v Kostnici a jmenovali tam taky nějakého pana Valderode, což mě překvapilo, že ta rodina má ty drápky takhle hluboko zaklesnuté, protože pochybuju, že by to byla schoda jmén. To asi ne, jenom tak na okraj a pro tebe i pro vás, vážení přátelé. Příští týden v pátek tady bude naším hostem Zdeněk Chytra a má velmi důležité dokumenty a doklady o tom, kdo to byl pan Valderode. Takže se příští týden máte na co těšit. Lenko, ty jsi říkala, že jsi byla měla jsi nějaké přednášky. Na té Moravě to bylo čtení, to bylo v rámci nějakého literárního festivalu. Kde to bylo? Já jsem vystupovala v Brně a pak v Ostravě. V tom Brně jsem byla 2 dny a pak jsme jeli do Ostravy a já jsem se Ostravy vůbec nebála. Jsem si říkala, to bude brnkačka, tam jsou slušní lidi, že? No, ale trošku jsem měla obavy, jak mě přijme publikum v tom Brně, protože ta akce byla v tom divadle Husa na provázku, tak jsem si říkala... Známé to divadlo s tím Ježíšem Kristem. Bůh ví, kdo tam přijde. A byla jsem velmi mile překvapená, protože sál byl, dá se říct, skoro plný, přestože bylo léto, že? A byly ty horka. Já jsem četla jednu divadelní aktovku, která se jmenuje Kain nebo Abel. Když jsem to skončila, tak to publikum reagovalo dotazy, kde jsem vzala tu inspiraci. A takhle, prostě dá se říct, že reagovali na tu hru a na ten děj a co ten příběh, o čem byl. To je takový apokryf. 35 minut, 40. Takže jsme asi 20 minut debatovali o téhle biblické tematice a ta hra je vlastně o vzpouře proti autoritě. Takže z toho jsme volně přešli na politické události v poslední době a probrali jsme, mluvila jsem asi hodinu a půl a musím říct, že to publikum bylo potěšené, souhlasné, ani si nepamatuju, že by tam byly nějaké provokativní otázky, možná jsem je zapomněla, ale celkově ten dojem pocit byl... Z toho? Pocit byl skvělý, oni mě pak nechtěli opustit, protože tam je i vinárna samozřejmě v té budově,
Jenomže já jsem sebou měla tu Izabelku, která už byla unavená, tak jsme šli do hotelu a druhý den jsme si udělali výlet. Jo, mimochodem prodali se moje knížky, to jsem měla radost, tak jsem jí mohla vzít na oběd pěkný druhý den a šli jsme na Špilberg. Tam jsme šli do těch katakomb, protože holčičce 11, takže už má ráda tyhle ty trochu ponuré sklepní... Prosunuješ pilberské kasematy, ano. Ale musím říct, protože tam nebyl průvodce, on nás tam jenom zavedl a dal nám mapu. Jo. A samozřejmě je to bezpečné naprosto, jenomže jsou tam, což jsme netušili, v těch jednotlivých celách jsou i figuríny. Takže když uviděla tu první, ona šla jako s tím, já jsem s ní udělala průvodce, tak jsem jí dala tu mapu, aby ano, mi ano, to ano, vždycky, ano. No a ona je učenlivá, no a najednou vykřikla a řekla, ježišmarja, tam někdo je. A to byly ty figuríny těch vězňů a byla tam i ta místnost, kde bylo to, kde se uplatňovalo to útrpné to právo, ano. Takže to, pak to druhé patro, no, to má dvě podlaží, tak to už jsme prošli takovým rychlejším krokem a byli jsme rádi, když jsme vyšli na to nádvoří a od té doby, jako říkala babi, tak takovýhle muzea nemám ráda. Já jsem říkala, víš, ale to člověk musí vidět, jak to bylo dřív, jak ta justice trestala ty odbojníky. Něco podobného, taky otřesné, je Muzeum tortury v Českém Krumlově. No. My jsme tam teda byli a byli jsme tam se Soňou. Bylo to tam, řekl bych, depresivní, protože tam byly taky figuríny přímo jako no, učené. Ano, ano. Tak jsem říkal, zaplať pánbu, že skončil středověk. Přesně. A mám strach, že se nám teď do té Evropy jaksi vrací. No, ale tak to Brno bylo pěkné. Ten další den jsme, ten třetí teda jsme odjížděli asi v jednu, tak jsme ještě stihli Bleší trh, kde jsem si koupila chrám Matky Boží v Paříži za 10 korun, protože já nemám tu knihu doma, tak jsem si říkala, si ji přečtu znova, pak ji dám někomu. No a koupila jsem si plavky, protože mě řekli, že v Ostravě budeme bydlet ve výborném hotelu, kde je bazén. A Izabelka plavky měla, a já ne, tak jsem si koupila ve výprodeji pěkné plavky a těšili jsme se. Vlak byl teda hrozný do Ostravy, ale tak to není ničí vina, teda těch pořadatelů to není vina. Dojeli jsme a večer jsem měla mít čtení v Ostravě v nějakém klubu. Tak jsme se ubytovali, bohužel bazén byl v rekonstrukci, tak jsme šli na večeři, pak jsem Izabelku nechala v hotelu v bezpečném a odešla jsem na tu akci. A paní, která nás předtím vezla z nádraží, mě říkala, ono možná přijde velmi málo lidí, neberte si to osobně, to víte, Ostrava, ty lidi mají všichni chalupy a chaty a oni odjíždějí. To bylo v den mistra Jana Husa výročí, takže prodloužený víkend. A já jsem si říkala, no to mě je jedno, když tam bude 5 lidí, tak to bude aspoň takové soukromnější. No bylo poměrně plno, ten sálek byl malý, ale zaplněný. Já jsem přečetla tu samou hru jako v Brně. Zvláštní bylo, že nikdo o tom nechtěl se bavit, o té hře, no tak jsme rovnou začali politikou a já jsem podstoupila takový skoro výslech, kdy dokonce i ten pan moderátor, který se původně tvářil, člověk v mém věku, starší, přátelsky, tak mi kladl takové sugestivní otázky, jak je nepřátelské. Sugestivní, jako jak je možné, že taková žena mých kvalit stojí, byla viděna na jednom pódiu s Okamurou a nebo s Josefem Skálou. A já jsem říkal, to je jednoduchá odpověď. Víte, pravda nekádruje. A mně je jedno, kdo stojí vedle mě, když jde o stejnou věc. A nekádruju taky. Tak na to neměl odpověď, ale v tomhle duchu to potřebuji. Pokračovalo a musím říct, že mám ze sebe dobrý pocit, že jsem neselhala, že jsem teda se jim nepřizpůsobila v té jejich náladě nebo prostě postavení, stanovisku. Dokonce jsem vysvětlovala situaci Ruska, v jaké je a tak dále a oni to nepřijímali.
Bylo tam několik ostrůvků, takový několik dvojic starších i mladších, kterými mimicky dávali najevo, že jsou na mý straně, ale báli se to říct nahlas. Asi se báli soucelinče. No, protože se znali. Ty lidi se znali. Že? Já jsem je neznala, ale oni se vzájemně znali. Pak jsem mluvila o svých obavách před islámskou invazí do Evropy a vstala nějaká paní, která mi říkala, že já žiju v New Yorku a tam to vůbec takhle nebereme. Já jsem říkala, no ano, protože Amerika není národ. Amerika je kotlík, jo, tyglík, v kterém se ty jednotlivé národnosti míchají, ale ta Evropa je Evropa národů a tak dále. No. Končilo to tím, že už jako byli hodně nervózní. A ta jedna paní řekla, abych si uvědomila, že se to nahrává. Já jsem říkala, no tak na to já jsem zvyklá a já si stojím za každým slovem. No. Takže takhle, no, pak jsem byla ráda, že jdu do hotelu a že už... Je to ale zajímavé, že právě v Brně, kde jsou Žít Brno a podobné... Možná to byla náhoda. Možná to, a tady právě to složení toho publika, ale od té doby Izabelka vždycky... Totiž nám se v Brně dějou vždycky divné věci, které nesouvisí s publikem, ale s dopravou a tak. A takže ona si chtěla opravit názor na Brno, což se jí povedlo. Takže od té doby vždycky ona říkala, tady je hezky jako v Brně. A nebo počkej, tam nechoď, to bude jako v Ostravě. Tak tím se omlouvám všem nevinným Ostravákům, protože tam opravdu byla zřejmě zvláštní skupina lidí. Překvapilo mě to. Nečekala jsem to právě v tomhle městě. Taky bych to nečekal v tomhle městě. Jinak, co jsi říkala o té Americe, tak v roce okolo roku 50 napsal spisovatel anglický Nichols nádhernou knihu, byla taky sfilmovaná, jmenuje se to Kruté moře. Je to o válce o Atlantik. A tam samozřejmě prezentoval své myšlenky a ten hlavní, ta hlavní postava, ten kapitán Lockhart, byl v Americe po zásahu torpedem, mu opravovali loď a když se ty námořníci zase sešli po těch dvou měsících na té lodi, tak se bavili, co to je Američany. A ten Nichols tam řekl jasně svůj názor. Amerika to vůbec není velký národ. Jenom velká hromada. A to bylo někdy v roce 50-51, kdy to psal. A já si myslím, že já mám ten názor taky. Protože Američani zaprvé, co říkáš tomu, že oni jsou na jedné straně úplně šovinističtí a na druhé straně strašlivě nenávistní, protože přejí těm lidem, já jsem byl úplně konsternovaný, jak v sále, když byla volební kampaň Clintonové, jak freneticky tleskali, když se Clintonová chlubila tím, jak zlikvidovali Saddáma Husajna a Muhammada Kaddáfího. Třeba v Iráku zemřelo 1,5 milionu lidí a oni se tomu ti lidi smáli. Ono je to, když jsem byla malá, že, tak v těch 60. letech ta Amerika působila velmi nadějně. Ano. Samozřejmě byl Vietnam a tohle, ale národ se vzepřel. Nebo národ, lidi. Lidi se vzepřeli, že jo, ty veteráni a tak dále. A především mladí lidi. No, takže to vypadalo velmi nadějně, ale tohle... Pětinový děti. No. No, law. Dneska... Not war. Dneska je to už jiný. Je to jiný, no. Je to jiný, no. Zeptám se tě... Píšeš teďka nějakou knihu, když jsi říkal, že jsi měla čas na psaní? Já jsem dodělávala, jestli jenom pracuješ na nějaké knize. Já jsem dodělávala poslední verzi té pohádky a je dodělaná a už ta skupina už ji přijala, takže bude mít premiéru někdy v březnu zřejmě. Takže to pak tady ohlásím a jmenuje se to Pohádka o chytrém Honzovi a krásné Madlence. Takže podle současné terminologie šíleně nekorektní. Šíleně nekorektní a měla jsem z toho radost. Ono je to příjemné. Je to taková návrat k nějakému principu. A je to i protiválečné, musím říct. To.
protože tam je verbíři a on utíká a tak dále, nebudu říkat obsah. Ne, to nebudu říkat, ať si to lidi potom poslechnou. Tam byl jediný problém, že oni mají jenom 4 herce a já jsem tam měla 7 rolí, takže jsem musela vymýšlet písničky, aby na převlek bylo víc času. Jasný. A bavilo mě to velice. A kde to budeš uvádět? Uvádí to jeden pražský soubor, který ovšem taky hostuje, tak říkala mi ta principálka, že už má prodaná asi 4 představení, takže mají o to zájem. No, ty jedné to ti přejeme. Já z toho mám taky radost. Jinak vím, že působíš hodně u pana Srba v jazzové sekci. Teďka budeme mít 21. srpna budeme mít výročí vpádu. Památný den, kdy Česká televize záměrně manipuluje veřejné mínění, protože když tam dali záznam toho televizního vysílání, tak ho sestříhali tak, protože já si to pamatuju, že v té době tam vyjmenovali všechny státy, které jsem líbil. I tu dikci si pamatuju, dikci, to mám přesně v uších pořád. A oni tam nechali jenom Sovětský svaz. Ostatní státy tam vystříhli svinstvo non plus ultra. Takže budeš mít nějaký Já vím, že Miliony chvilek chystá nějaké demonstrace. Já to už několikátý rok vždycky pojímám tak, že se sejde skupina lidí v té jazzové sekci a probíráme tam politické téma na Rusko, o Rusku. Letos se to bude jmenovat Kdo pak by se Ruska bál? A Karel Srb chtěl, aby to bylo komorní, protože aby tam nepřišli nějaký sluníčkáři z těch místě. No, takže jsem pozvala několik řečníků, bude tam pan Bašta mluvit, Ivan David, Ivan Kratochvíl, Petr Žantovský, Jan Schneider, já to budu moderovat a v druhé polovině každý bude tak 15 minut z jiného úhlu o Rusku, buď to o minulosti nebo o současnosti, a pak bude debata s publikem a celé to budeme nahrávat, takže pak vyhodíme balast, když by tam byl, aby to nebylo tak dlouhé, a dáme tu verzi opravenou na, že není nutné na to jezdit do Prahy, ale uvidíte to s malinkým zpožděním potom celé na internetu. Není vyloučené, že bychom se mohli uvést, a že bychom to mohli uvést jako převzatý pořad. Určitě. U nás na rádiu. Určitě. To není problém. Takže to je dobrá zpráva. No, takže teď se budu věnovat přípravě tohohle pořadu, abych věděla, v jaké chronologii mám ty jednotlivé řečníky, jaké pořadí jim mám dát podle toho, o čem budou mluvit. Tak někteří už se mi ozvali s tím tématem, někteří se ještě rozmýšlejí. Je škoda, že tam někteří lidi, které jsem taky zvala, nemůžou být, protože mají dovolenou. Ano, no to je no, to v létě. S tím se nedá nic. Za prvé, a bude to přesně 21. srpna, tady to bude středa. Je to středa, jako to byla tehdy. Tak ano, máš pravdu, to byla středa. To byla ošklivá středa. Ano, ošklivá středa. A pršelo. No. Předtím bylo Pod mrakem. Ne, já si pamatuju, den předtím. Nebyl liák, ale popršávalo. Ano, jo. Den předtím, 20. srpna, bylo úmorné vedro. Já jsem měl, od března se mi narodila dcera, já jsem seděl před barákem na lavičce s kočárkem, a bylo úmorné vedro. A když jsme potom večer šli domů, tak jsem říkal, něco přijde, ještě jsme se tam s klukama bavili, já jsem říkal, Herkot, pánové, cítím to, něco přijde asi nějaká ošklivá bouřka. A v noci mě začaly budit ty letadla, které lítaly těsně nad námi, protože jsme byli kousek od Prahy, že jo. Takže si pamatuju na ten den a můžu říct, že mě ve 4 hodiny ráno, když jsme už u toho, a budeme mít taky, za chvilku budeme mít to výročí, takže je na místě se o tom bavit z vlastní zkušenosti, 3:30 ráno mě budila tchýně, takhle jí tekly slzy, protože prožila válku, a říkala mi, Vladimíre, ona snad je válka. A měla puštěný rádio, a já, když jsem se zbudil, tak jsem zaslech poslední větu. Obrana východních hranic nebyla možná. Takže mě polila úplně studený pot, protože to, takhle se mluví o válce, ve válce. I byl to pro mě ohromný šok, i když abych byl úplně upřímný, já jsem nečekal vpád vojsk,
ale čekal jsem zásah proti pražskému jaru. Mm. Podle jednání v Černé Bričope a dalších v Bratislavě, tak... No pro naši generaci to byla... To byla rána, ano. Každá generace má, že rodiče měli tu válku, ano. A my máme tohle, ale je pravda, že můj táta prožil i tu válku a pak přišlo tohle a jemu to zlomilo srdce. Hmm. Protože i když on byl komunista, bez uvozovek, ale... Ano. A i když ty 50. leta samozřejmě odsuzoval a proto byl v tom obrodném procesu, ano, jako jeden z protagonistů, tak tomu národu jako byl vděčný za to osvobození, které prožil. A tohle ho opravdu vlastně zničilo. Takže tím spíš to pro mě je takové celoživotní téma, s kterým člověk mění postupně názor ne na tu událost samotnou, kterou odsuzuju a pokládám to do dneška za osudovou chybu. Ale samozřejmě dneska už jsem opět schopná mluvit rusky, protože dnešní role Ruska ve světě je opačná. Přesně tak. A ti, jestli můžu, ti sluníčkáři, ti zapškli a antirusové, tak ti si neskutečně pořád po 30 letech pletou, když vezmeme období od 68. roku, tak je to 70 let, nebo kolik to je, že jo? 68? No, je to 60 let pomalu. Tak oni si pletou současnou Ruskou federaci s tehdejším Sovětským svazem, což je nebe a dudy. No, protože televize jim v tom pomáhá, v tomhle pomílení. No, já jsem, Lenko, co říká, že jsem slyšel v televizi, když jsem někdo mi říkal nějaký pořad, tak jsem si ho stáhnul z archivu, protože já na televizi nekoukám, ani nemám čas. Já ji nemám ani. A tam někdo mluvil o komunistickém Rusku. Hmm. Komunistická strana v Ruské federaci je naprosto bezvýznamná strana, která nemá žádný vliv na chod dějin. A navíc tam je víc těch levicových stran, že? To je jedna strana z velkého spektra. No. Ale fakt je ten, že tak, jak jsme po 68. roce ty Rusy nenáviděli, tak teďka musí soudný člověk uznat, že je to na opačném pólu, protože nebejt prezident Vladimír Putin politikem světové úrovně a podle mého názoru jasným kandidátem na cenu míru, ne nějaká bláznivá, autistická 16-letá holka Greta, no, nebo pirátka raketová, jo, raketová, no, raketa, jak ji říkají, ale právě on, protože kdyby nebyl tak uvážlivý, tak už tady máme válku. Dávno. A řeknu ti, nebojíš se, že budeš zase odsouzená za ten pořád, kdo pak by se Ruska bál? Já už jsem tam dělala několik takových pořadů. Loni jsme teda hráli moji hru Rozhovor Moskvě, která se týkala 23. srpna, kdy Dubček byl vyslýchán v Moskvě v té vile vládní a tak to bylo o tom. A předtím jsem dělala asi 2 roky po sobě, to jedno se jmenovalo Něco o Rusku a to předtím, to první se jmenovalo Rusko včera, dnes a zítra. Takže já tam pořád... Tam byl ještě pan Petránek. Tam byl Petránek, tam ano, taky. Tam byl ještě náš milovaný pan Petránek, Honzík, ano, no, ten, ano. Byl skvělej, ten byl skvělej. Skvělej, my jsme se tam potom, no, bavili a hovedli. Ano, tam večera. My dva jsme se viděli vlastně, ano, poprvé, ano, Vladimíre, ano. No vidíš, tak... Ano. No, svět je malej. Ano, ale ne, no tak tady je vidět, že lidi, že to je zpříznění volbou. Ano, no. Ano. Jinak o tom světě je malej. Představ si, že v těch srpnových dnech jsem byl v Praze na Václaváku, pak jsem byl u rozhlasu, a viděl jsem tam, jak jeden šofér červeného autobusu tam postavil napříč té ulici před tím rozhlasem napříč autobus. Ano. A jeli tam ty tanky a oni ho přejeli. Nejdřív ten první ho rozbil a přejeli. Ty tanky zkrátka přejeli. A teď si představ, že po letech
jsem se o téhle se situaci bavil s jedním pánem starším a on říkal, a jestli pak víte, kdo tam ten autobus dal? Já říkám, no nějaký šofér dopravních podniků pražských, nevím. On povídá, ale víte, to jsem byl já. Takže úplně náhodou jsem se, už je mrtvej, tedy už je chudák po smrti, ale tak jsem se o tom bavil, proč to udělal, jak to udělal a oni ho za to vyhodili. Mm. Za to, že tam zničil autobus, tak ho vyhodili a říkal, že měl ohromné štěstí, že mu ho nedali zaplatit. Tak vlastenecký čin byl po zásluze potrestán. Ano. Dneska to je něco podobného. Lenko, jaký ty máš zkušenosti s pořádáním těch demonstrací, těch tvých skvělých projevů, který tam přednášíš? Jaký na to máš zkušenosti s reakcemi veřejnosti? Tak na ty akce, pokud to není takhle uzavřenější, že? Myslím, veřejné, takhle... když je to na ulici, tak tam vždycky přijde těch, já nevím, několik set lidí, někdy i míň, protože ty lidi si říkají, no tak nic nového se nedovíme. Přitom to není pravda, protože všechny ty projevy jsou promyšlené a vždycky je tam nějaký aspoň východisko malé, náznak východiska, ale tak... protože ona to sabotuje televize, my to posíláme tu anonci na všechny média, občas děláme i tiskovky předtím, oni nechodí. Přijde někdo z Halonovin nebo někdy, málo kdy někdo z Primy nebo tak, ale pak tam nepřijde, a nebo se nám stalo, že tam přijde ta televize česká, natočí si detaily, většinou nelichotivé, a pak to tam dává bez ladu a skladu sestřihané, takže to manipulace vlastně se záznamem. Ano. No, takže já mám tyhle ty zkušenosti na rozdíl, když pak je milion chvilek, že, tak to anoncujou všichni na plná ústa a 14 dní předem nebo i díl. Jinak já osobně tvrdím jednu věc, že skutečně to měli ty organizátoři milion chvílek, kde se vzali, tu se vzali, kdo je platí, nevíme. Tušíme. Tušíme s jistotou hraní, takhle, tušíme s předsevzetím, který je skoro jistotou. Tak je fakt, že to bylo největší po 89. Ale na druhou stranu, Lenko, myslíš si, že ty lidi vědí, ne. Za co vlastně demonstrují? Já myslím, že většina ne. Že oni jsou přesvědčeni, že dělají něco pro demokracii a tím je to horší. No právě. Oni... někteří tam přijdou jen tak, si poslechnou písničky a bejt v grupě. Že lidi rádi vyhledávají takovéhle akce, které jsou zadarmo a navíc si říkají, třeba budu v televizi. Ne, já nevím, já jim nechci ubližovat. Já myslím, že ty lidi mnohdy vůbec nechápou, že jsou manipulovaní. No právě, já si říkám, co oni chtí? Co oni chtějí? Oni chtí, ty organizátoři a ty, co tam vystupují, ty proradní herci. Oni chtějí zrušit demokratické, svobodné volby, výsledky voleb. Já taky nejsem spokojený s tím, jak dopadly volby v roce 2017. Hned po volbách jsem říkal tady v rádiu, že dopadly tragicky, když jsem viděl ten výsledek. Ale pokud chceme vyznávat demokracii, tak se s tím musíme smířit a musíme bojovat. Seč nám síly stačí za to, aby se v další volbě změnila to rozložení sil. Ale oni to chtějí změnit na té ulici, ty, a oni to asi nevědí, že tam v podstatě... A když se zeptám... Jsou naivní vlastně. Já jsem se ptal s lidmi, několika lidmi jsem se setkal, kteří jsou milion chvilkaři. Já říkám, dobře, tak padne prezident, padne vláda, a co potom? No tak se tam někdo jmenuje. Já říkám, ale kdo? A kdo ho bude jmenovat? Vy? Na Letný? Na Václaváku? A kdo? No. Tam je spoustu dobrých politiků, pan Pospíšil. Já jsem říkal, to je přesně ono. Neúspěšné strany se chtějí dostat k moci. No. Tak to dělají takhle. Taky to může být náběh k Majdanu, že? No. Ale tady se to nedaří v Čechách.
No, protože ty protihráči nepřijdou, já bych tam nešla se vmísit a provokovat. Tady nemůže vzniknout skrumáž na takovéhle akci. Protože ti slušní lidi se na ně vykašlou, no, přesně, tam, ale odejdou. Ale všimni si, jak probíhá zpravodajství o nedávných demonstracích v Moskvě. Ano. To jsem sledovala teda obezřetně a pochopila jsem, navíc jsem četla nějaké ty, co tam byly, že tam mezi těma lidma bylo hodně Ukrajinců, ano, že hodně. Tam byli mnozí, kteří ani rusky neuměli. No, a že ta policie v podstatě, tam nejsou ani skoro zranění, protože ona je normálně odnášela. Odnášela, ano. Nemlátila je příliš. Tak jako třeba v Paříži, to se vůbec nedá srovnávat. Nebo v Barceloně. A jak má postupovat vláda, když vidí, že jí tam vznikla pátá kolona a je v ulicích? Jak má postupovat? Přece od toho je ta policie, od čeho by byla teda? Je to pravda. Podívej se třeba tam. Přece si nedají rozkládat ten stát. Nemůžou. A mlčet a mít založený ruce. Ale to oni, to je účel přeci. Aby to rozložili zevnitř, vlastně to tam nepovede. Nepovede, ne, to už by se povedlo. To by se povedlo. No. Lenko, co říkáš tomu, že když byly ty demonstrace, dlouhodobé demonstrace v žlutých vest v Paříži a vůbec ve Francii, tak jsou tam dva mrtví, pokud já mám dobře informace. Možná víc, protože tam byly nějaký přejetý. Taky. Tak ty nepočítám. To byly nehody. To byly nehody, které byly díky tomu možná. Ano. Ale já počítám, že tam jako zabitý. Zabitý policajti zabili jednoho mladého kluka a jednu starší paní, která byla tak brutálně sražená, že jí praskla lebka. Hmm. Ona to důchodkyně teda. A tom se tady nemluvilo. Když bylo nic jiného než referendum v Barceloně, tak jsem viděl ty záběry samozřejmě na alternativních médiích, tak se tam byly brutálně, to národní třída v 89. 17. listopadu proti tomu byla selanka, co tam dělali ty policajti. Já jsem to viděla, jak tahali je po těch schodech. Po těch schodech za ty ženy, no. My jsme tehdy udělali dopis vládě naší, aby to teda odsoudila, aby se k tomu vyjádřila, a kopii jsme zanesli na španělské velvyslanectví a přijal nás nějaký jejich chargé d'affaires. Ten mi připadal jak frankista. Mluvil s náma nepříjemným způsobem. Jako muset, já nemůžu mlčet, když to vidím na vlastní oči, že ty záběry byly opravdu strašné. Ano, otřesný byly ty záběry. Navíc tady v té Moskvě, v tom Rusku, tak tam, já jsem viděl taky nějaké ty záběry a navíc jsem se o tom bavil s Jirkou Kobzou, který byl včera ve 24 kvůli tomu. Ano. A tak mi říkal jenom, jak oni tam schválně dali ty záběry, které ukazovali, že tam odnášejí ty, ale že tam bylo vidět, že tam ty ostatní lidi stojí a že tam byl provokatér jeden, jo, ty ostatní čekali, policajti ho odnesli, nastoupili jiný, že to bylo zrežírovaný, to se u nás neřekne. Teďka jenom zopakuju, vážení přátelé, Lenka Procházková bude také vystupovat 10. teď v sobotu, 10. Ano, srpna, ano. Od 12 hodin na zámku Příčovech. Takže my z toho budeme dělat teda přímý přenos. A to bude panel, který bude moderovat Petr Hampl. A těch panelů tam bude několik, vždycky s přestávkami. Bude to zhruba, Petr Hampl to má naplánované zhruba do 17.30. To ani ne. Mě říkal do 17.30 asi. Tak to jsem ráda, že mě to říkáš. Já myslím, že 2 hodinky. Ne, protože tam budou, on říkal, že tam musí udělat mezi těmi jednotlivými panelovými diskuzemi přestávku, aby si lidi mohli najíst, jo, napít. A ne, takhle, tak ten můj panel, zřejmě tam je nás asi 5, tak ten asi je první. Ten je první. A ano. Předtím ono to celé, ta akce začíná, tam je kaple zřejmě, takže to začíná nějakou mší, ovšem, kterou bude celebrovat pan kardinál Duka, takže já tam přijedu až v 11. Já taky. No, já takhle brzo nemůžu stávat. No, a dokonce kardinál Duka, že by tam, no, já jsem četl, někde jsem to četl. Já jsem četl někoho jiného. No tak
Nevím, ale je to jedno, protože já tam stejně nebudu. No, jo? Já taky ne. Já tam budu až na tu polevné, na ty diskuze. Ale takže jenom pro vás, kteří bydlíte blízko Sedlčan, jmenuje se to zámek Příčový, je to kousek od Sedlčan a jste tam všichni zváni, protože my z toho budeme dělat za prvé přímý přenos, bude tam TV Raptor taky dělat přímý přenos a já tam mám v plánu s jednotlivými, možná, že ne se všemi, ale s jednotlivými těmi vystupujícími dělat nějaké rozhovory právě v těch přestávkách. Aha. Tak, aby to bylo oživení. Tak to bude skvělý. A já mám výborný odvoz, protože mi poslala SMS-ku členka naší rodiny, paní učitelka Ivanka. Takže ona mě tam poveze autem. Paní Ivanko, děkujem. Já nemám auto. Za svobodný rádio pro paní Lenku. A chci tam vzít pár knížek taky, no, protože tam bude stánek, tak... Jasně. Třeba se něco prodává. Tam budou knížky, pokud jenom tak, já jsem to tady už četl, co mi poslal pan Hampl, takže pak jsem se ještě dověděl, že kromě toho, že tam nebyli napsaní všichni, tak by tam měl vystoupit i Martin Konvička, pokud se nepletu. Bude tam pan Kuras. Bude tam Ben Kuras. Takhle. Petr Žantovský, no. Kromě Ileny Švihlíkový, která u nás ještě nebyla, tak většinou tam budou lidé, kteří už u nás byli, pak tam bude taky Ivo Getz, jestli si vzpomínám. A s tím jsem teda v mailovém styku, ale u nás nevystupoval nikdy, budu to muset napravit. A ještě jsou tam nějaký, někdo, koho neznám. Každopádně si myslím, že to bude velice zajímavý. Já jsem na to moc zvědavá a taky se těším, protože ráda poznávám nová místa. A noví lidi. Cože? A noví lidi, co tam přijdou. No, pochopitelně. Pana Kurase neznám osobně. Tak já ho znám osobně. To vím, takže na to se těším. Pan Kuras má rád dobrý jídlo. A tam bude nějaký pohoštění. Tam bude právě nějaký občerstvení, tam bude, no. Samozřejmě. A napsal skvělou italskou kuchařku. No, tak to třeba tam bude prodávat. Tak já mu dám beránka, on mi dá kuchařku. Děláme výměnný obchod. Je to skvělý, protože on tam tu kuchařku, on tam projížděl celou, on miluje Itálii, umí italsky. Vím. A on tam v té knížce, já mám povolení číst, takže až na ní přijde řada, taky budu číst. To není jenom o těch receptech, o těch, kde dobře vaře je jítelno, ale je to takovým tím politickým pod textem. No, to je nejlepší. Takže je to dobrý čtení. Tak ten tam bude taky samozřejmě, Petr Hamp bude moderovat a bude taky tam mít vystoupení. Ivan Votava tam jde jako návštěvník. Ivana Votavu znáte z jeho krásných, nekorektních fejetonů u nás na rádiu. Včera jsem s ním mluvila odpoledne, tak jsem ho chválila taky. Ano, píšou lidi, že se jim to líbí. Tak zeptám se tě na další takovou věc. Lenko, slyšel jsem, nebo hodně se už preferovali pan, jak on se jmenuje, ten, co chodí v oblikané, jako v tom hnědým, jako to chodili Hitlerjugend, pan Minář. Minář. On chodí v oblikané. S měkkým i. S měkkým i, no. Ano. Protože Minář s tvrdým i, to je někdo jiný. To je jiný. Ten sedí na druhé straně. Tak oni tvrdí, že chtějí, že chystají na 17. listopadu, že chystají, já tomu říkám Majdan, oni chtějí... Oni to chtějí dělat 16. večer, nebo odpoledne, v předvečer. Předvečer. Ale že chystají tady udělat převrat. 89. rok. Myslíš, že se jim to povede? Ne. Já jsem taky o tom přesvědčený. Protože to by byla tragédie. Nemůže se jim to povíst. No. Ten, ať je Praha jakákoliv, tak na tohle by potřebovali i ten venkov. I ten venkov, a ten venkov asi do toho nepůjde. Na druhou stranu, ale co říkáš tomu, že oni tam sváželi i z venkova ty lidi autobusem? To je běžná praxe. A když pan ex-prezident Václav Klaus oznámil veřejně, že to bylo zaplacené, oni ho zažalovali, a policie to odložila s tím, že tam nebylo prokázané, že byl hal, protože jestliže ty lidé za ten autobus neplatili, no, tak byli zaplaceni. Ano. De facto.
Jo, a to se ještě tvrdí, že jsi dostávali navíc peníze na nic. Necháme milion chvílek, milionová chvílek, ale Lenko, dopředu, jak bys hodnotila 30 let po tom připraveném převratu? No, mohla to být nejkrásnější léta našeho života. Mohla. Bohužel nebyla. A teď jde o to uvědomit si, v jaké jsme situaci. I o tom se bude mluvit teď v sobotu. Že? Ano, to ano. Je vlastně hlavní téma. Takže je to vlastenecké, nebo setkání vlastenců. Vlastenců a bude to, jaké chyby jsme udělali a jak je napravit. No my, který tam budeme, tak jsme ty chyby asi neudělali. Buď to jsme... Jim nedokázali zabránit, jim protože nemáme nebo, tu sílu. Ano. A nebo trošku jsme něčemu zabraňovali, například se podívej na alternativní média, tady to máme hned vidět, že ta média suplují tu roli veřejnoprávních, která jsou ze zákona a která jsou placená těmi koncesionáři. Ano. Takže, no a informovanost je to nejdůležitější. Já se musím napít. Na zdraví. Lenka pije čistou vodu. Abyste si... Ne, něco mě krku. Je tady teplo. Lenko? Takže informovanost je úplný základ, aby vznikla demokracie. Ono ani přímé referendum nemůže fungovat, když lidé jsou chybně informovaní. Protože pak chybně volí. Volí chybně budoucnost. Přesně. Člověk, který není správně informován, se špatně rozhoduje. Chybně. Je to tak, protože v podstatě dneska všechna veřejnoprávní média, mám na mysli Českou televizi a Český rozhlas, to jsou jediná média, která jsou placená zákonem v podstatě, to znamená, to je daň, kterou my platíme. No. To není žádný poplatek, my to musíme platit. Tak a když to nechceš platit, tak máš s tím velký problémy, abys tak dokázala, že to doma nemáš a takový, ale to je jedno. Ale co říkáš tomu, že například Petr Žantovský, mediální odborník, takže ten tvrdí, že z České televize, a nejenom on, že z České televize a z Českého rozhlasu v několika stanic se stala jenom propagační médium určité skupiny politiků. Ano, a to navíc menšinové skupiny. Menšinové skupiny. Těch, který prohrávají ve volbách. Takže je to nátlakové. Takhle bych to viděla. Je to vlastně ta pátá kolona. Jeden z jejich odvětví, nebo metod. Ano, ano. Takže ta média to je nejdůležitější a za stejně důležité pokládám školství. A o tom právě budu já mluvit v tu neděli, takže teď to nebudu rozebírat, protože to ještě nemám dopsané doma. A nechci teda mluvit o něčem, co nemám úplně zmapované, ale to je možná... No je to hned... Posluchači to budou slyšet. Ano, je to rovnoprávný s těma médiama, to je stejná důležitost. Zaprvé všechno ostatní se dá vybudovat a zpětně získat. Ale děti, které... Nedostanou... Děti odrostou ve špatné výchově a to už je těžko budeme převychovávat, když je jim 20, ano, 30. Ano, to už se nedá vohnout. To je ta hrůza a u malého, menšího národa, já nechci říkat malého, protože my nejsme úplně malý národ, je i malý národ může být veliký svou vzdělaností a kulturou a to jsme mnohokrát dokázali. Opakovaně to dokazujeme v minulosti a teď jakoby jsme na to zapomněli. Ovšem my ne, že? My, kteří tady se snažíme suplovat to, co stát špatně vykonává. Lenko, abychom nebyli, hovoří o té Praze a o tom, že Praha je stát ve státě. Ty jsi z Prahy a samozřejmě jsi vlastenka, která je tím známá. Myslíš si, že všichni Pražáci jsou chvilkaři, anebo se mezi Pražáky se najde i velké procento opravdových vlastenců? Protože dneska ten venkov má tendenci Prahu, Brno a Ostravu nadávat na ty velké města. No ale oni mají teda v mnohem pravdu, jenomže čím je to dané? Je to dané tím, že v Praze jsou hlavní úřady a hlavní média, ty redakce.
a okolo toho se živí tolik lidí, těch přisluhovačů, zaměstnanců, kteří musí držet pusu a krok, aby si to svoje místečko udrželi. Takže tím pochopitelně těch lidí přibývá, nebo prostě neklesá to. A pak je tam hodně cizinců, musím říct. Já bydlím na Žižkově a z toho už se stává cizinecká čtvrt pomalu. Tak a ty jsme u dalšího věc naše nášesta blíž. Takže ta Praha prostě, Praha byla vždycky divná. Byla, to už no. Bratr Žižka ji chtěl vypálit, co? Ano. No, ale a to ještě jako v té době to bylo. To znamená, bylo, že těm Pražákům, vlastencům, tak těch se to netýká sama, ale vidíme to na druhou stranu ve volbách, jak dopadají volby jinde v republice a jak dopadají volby, myslím, parlamentní no volby. No proto špičky třeba komunistů nekandidují v Praze, že tam to je ztracený téměř. Ano, bylo to vidět i teďka posledních volbách no. SPD, tam byl jeden jediný, kdo se dostal do parlamentu, Jirka Kobza z Prahy. Já jsem mluvila o komunistech, ale já tam taky. Já mluvím o SPD, no. Takže tam to je tež podobné. Komunisti taky, ty tam taky nechtějí nikdo. Tam jsou topkaři, to je hlavní hnízdo, že jo. Přitom to je uměle vytvořená strana, kterou vymysleli kvůli církevním restitucím, ano. To byl její jediný úkol, který splnili, no a tak teď ještě přežívají, no. Přežívají, ale protože dožívají. Jim to nese, že jo, tak proč by odcházeli. Nehledě, oni mají, mimochodem, náš jeden posluchač si dělal dlouhodobou statistiku nejfrekventovanějších politiků v České televizi. No, to bude Kalousek. Ne. Pospíšil. Pospíšil, já jsem zapomněla. Pospíšil. Kalousek je někdy třetí, nebo to no. Pospíšil. No, toho já už ani nemůžu vidět. Já teda nemám televizi, ale občas se podívám zpětně, že na internetu si pustím nějaký pořad, komentáře a události především. Že? Nebo to interview. Rozhodně nemůžu už Moravce. To už... Ne, na to se nedá dívat. To ani při vaření, to by mi zhořklo to jídlo. No, je, to zpravodajství a ta publicistika je strašná v té České televizi. To je, všechny ostatní televize jsou lepší. Ano. No není to paradox? Je to paradox, protože oni si zřejmě už za nacistického Německa byla v Německu, v jednom z prvních států, Německo a Velká Británie, byly první televize. A tenkrát prohlásil Josef Goebbels, že to je ta správné médium televize, která může vzbudit správné politické smýšlení u veřejnosti. I když dával samozřejmě přednost rozšířenému rozhlasu. Takže já přirovnám vám současnou českou televizi ke Goebbelsovskému rozhlasu a počínající televizi. No a před Goebbelsem Lenin v nějakém spise řekl, a to bylo ale dřív, než byla televize, ze všech umění je pro nás nejdůležitější film. A no, samozřejmě měl pravdu, před té době týdeníky byly a tak. Lenko, říkáš, vracím se, že jsi říkala, že u vás v Praze si jak cizinecká legie, nebo cizinecké město. No. Prosím tebe, nám establishment tvrdí, že u nás vůbec nejsou žádní migranti, žádní černoši, žádní arabové. Jaký ty máš? Ty jsi mi dneska řekla, že se bojíš už jezdit i večer metrem. A tramvají. Protože na tom Žižkově já jdu od té tramvaje asi 5 minut a mezi tím je park. A to se nedá jako jít jinudy. Protože kdybych šla spodem, tak je to ještě horší. Že? Ta husitská koněvka. Takže chodím horem z té sejfrtky. No, i děti jako mě kontrolují, když ví, že se vracím večer. No, když mám na taxika, tak jedu taxikem a nebo se připojím k nějaké skupině třeba italských studentů nebo tak, když je vidím v té tramvaji a tam je hodně takových malých hotelků levnějších, takže tam to žije, jako dlouho do noci. No, ale nemám ten pocit bezpečí, jako když jsem se tam stěhovala před 5 lety. To je diametrálně jiná čtvrť. Protože tam pořád opravujou ty staré domy a vždycky to opraví a jsou tam noví nájemníci. A jsou to ty krátkodobé nájmy a tak. Takže
Je tam hodně Arabů a i těch Černochů, teda musím říct. Nevím, jestli jsou to studenti, nepřipadá. Tolik studentů? Tolik studentů. Včera jsem jela, nebo předevčírem vedle rodiny s mnoha dětma, zahalená žena a... To určitě studenti nebudou. No a teď jsem se tak dívala po té tramvaji a viděla jsem ty ostražité pohledy, takže lidi si to uvědomujou. Ne, že by to vítali. Máš nějakou osobní zkušenost, negativní osobní zkušenost s těmi lidmi, ty opálenějšími? No tak zatím úplně ne. Já se tomu vyhýbám. Když mě někdo chce oslovit, tak se tvářím tak, že to jako neudělá. Ale snahy jsou. No, anebo když potkám dívku českou s takovýmhle cizincem, tak se na ní dívám takovým jako tázavým pohledem. Jako, a ona většinou zrudne, nebo nic neřeknu, ale na rozdíl od našeho kamaráda Karla Janka, že, který to jsem i zažila. Já taky. Jako on jim to řekl. Já taky to zažil v metropoli na Zličíně. No, ale já tohle ne, to není můj styl. Tak jsi taky ženská, no, že? No, tak by to nebylo. No, ale každopádně ty jsi člověk, který může říct, že před 5 lety to byla jiná čtvrtí. Úplně jiná, tam úplně teď. Jiná. A je pravda, že tam bylo víc cigánů zase. Ty teď mizej, protože ty byty zdražily velmi. Ano. Ale ty cigáni, tak člověk věděl, jak s nima jednat. No ty tady jsou už strašně dlouho, že? No, jsou tady 500 let. To jako... Ale, no i ty, když ty jsou taky nebezpečný, no nicméně nejsou tak nebezpečný jako tyhle ty nově příšetří. No. Další věc, která by mě zajímala, tvůj názor. Zmínila jsi se, Lenko, o školství. Jaký je, jsi spisovatelka, učíš na filmové škole, seš dramaturgině, protože tam děláš ty své představení. Jaký je tvůj názor na současné umění prezentované tím hlavním proudem? Abych pravdu řekla, já na to nemám nervy to sledovat. Samozřejmě někdy to ke mně pronikne. Ono to nemá duši, to umění. To není, když si vzpomenu, i v těch 70. letech tady vznikaly dobré filmy, možná i v těch 80. A hlavně se sem nedovázely jenom americké filmy, ale byla tady, no tehdy vůbec skoro americké, ty byly spíš výjimka. Ale když se přidovezli, tak byly dobré. To byly dobré filmy. Ano. A nebo takový kasaštyky jako Kmotr, ale taky není špatně natočený. Není špatně udělaný. Ale člověk si mohl vybrat, jestli půjde na francouzský film, švédský, Bergmana, nebo jo, italský. Nádherný francouzský komedie přece. No, ale... A i ty sovětské filmy některé měly velikou kvalitu, jo, Michálkov a tohleto, nebo ty klasiky, které dělali. Takže člověk opravdu mohl si vybrat podle chuti, podle příležitosti. No, jaký film dneska já si mám vybírat? No, já se na to nemůžu dívat. To je všechno na jedno brdo a navíc to v člověku vzbuzuje pocit beznaděje. Když to tehdy to bylo jako od nějaké cestě, nebo tě to seznamovalo, jak žijou lidi, která byla v tom myšlenka, ideál nějaký, nebo idea, nebo pěkně napsaný detektivka, že jo, pěkně natočená, Agatha Christie a tak dále, což se dělají dneska ty seriály pořád, ale já jsem chodila do kina třeba 3x týdně. Já si pamatuju, že jsem teď, byl... Teď chodím jenom, když musím. Já nechodím do kina. Jsem s vnučkou nebo tak. Já nechodím do kina, nemám na co. A taky si mi tam nechce. No, ale je to drahé, navíc. Navíc je to drahý. Ale co jsem to chtěl říct, já jsem viděl v těch 70. začátkem 70. let trojdílný film Bondarčuka Vojna a mír. To bylo pětidílný. Nebo pětidílný, strašně. A to bylo úžas, to si pamatuju. Úplně vidím ten začátek. Je hodnocený jako nejlepší světový film, co se týče masových scén za režii. No. A
viděla jsi samozřejmě. No samozřejmě. Co tomu říkáš? Jak se ti to tehdy líbilo? Pak jsem to viděla americkou verzi, no to už je pak... Já taky. Pak to jdou jenom po tom ústředním příběhu, no, že Nataši a... Piera. No, ale to se nedá srovnat samozřejmě. Je pravda, že ten Bondarčuk, že i na... On dělal, myslím, i tu Anu Kareninu, nevím, jestli to točil on, to bylo ve stejné době. Prostě takovéhle klasiky může dělat jenom ten jejich člověk, ten Rus, že? Protože ty ostatní národy už si to dělají podle sebe, měnějí dialogy, už z toho mizí. A ta ruská duše. Ta ruská duše, protože vezmeme to tak, že anglická literatura a francouzská je o společnosti. Jo? Když to ruská a vůbec slovanská, dá se říct, je o té duši. Duši, ano. Teďko třeba čtete, nebo vysíláte toho Sinkeviče, to už skončilo, myslím. Teďka poslední díl se vysílal Kovádis. Představ si, že nám lidi píšou, co to vysíláme za takovou hrůzu. Jo, že to bylo drastické a já nevím, co ještě, ale no, to je ale klasika. Henrik Sienkiewicz je dneska uznámený světový klasik a Quo Vadis je jeden z jeho vrcholných románů. Samozřejmě, já jsem to četla nevím kolikrát. Já taky. Ale ráda si poslechnu, že, když je to pěkně natočené. A to jsou díla, která naše děti a jejich děti už nebudou znát, nebo neznají. Oni ví ten titul, třeba k maturitě, zjistějí si na internetu, o čem to je, ale vůbec to nečetli. A nemají v sobě... Já když jsem to četla, já si to vždycky jako v duchu představuju, co se tam děje v tom románu. Takže jsem třeba velmi byla zklamaná, když jsem takhle četla Jich proti severu a pak jsem viděla ten starý americký film, když ho oprášili a byla jsem nesmírně zklamaná, protože já jsem si to v duchu natočila úplně jinak, v jiných barvách. Vypadal ten Red Butler, Clark Gable, to nebylo špatná volba, ale jinak to všechno i ty... Kdo hrál tu? Vivien a to příjmení... Lightová. Ano. Ano. Ona byla krásná, ale ta Scarlett mě připadala, že byla divočejší ve své povaze, jo? Takže by i měla vypadat trochu. Ale to jsme odbočili, že jsme, totiž člověk, když přestane číst knihy, tak ztrácí schopnost obrazotvornosti. Ano. A proto je ta literatura důležitá. Ale ona je i z psychologického hlediska, říkají to i psychové. Vem si, když posloucháš třeba audioknihu, tak sedíš a posloucháš. Ano. Když vemeš tu knihu, tak ji cítíš v rukách. To je druhá věc. Cítíš tiskařskou. A vidíš to očima, jde to do tebe očima přes zrak, který má blíž k té obrazotvornosti než ten zvuk. To zřejmě bude takhle o tomhle. Takže tím, že nám berou, nebo berou, nám že ne, prostě nám, nebo já mám plnou knihovnu a teď jsem četla znova všechny Čapkovy cestopisy. To je tak nádherně napsané a ty jeho malůvky, takové ty schválně naivní a humorné, jak dělá ty domečky, no to je nádhera, ale když on popisuje to Švédsko a já vím, co se tam děje dneska, tak se mi chce brečet. Přesně, protože on objevuje tu demokratickou Evropu. On popisuje tu demokratickou Anglii, kde vznikl parlament. A dneska, takže... No tak parlament nevznikl v Anglii, ten vznikl na Islandu. Ne, on to tam píše, že to byl základ evropského parlamentarismu. Ale no, první parlament to byl na Islandu. Kdysi. No. V roce okolo roku 1000. Jasně. No, takže on měl ty oči, totiž Čapek byl neuvěřitelně, v tom člověku se snoubila moudrost, předvídavost a ta dětská, to okouzlení. On do smrti, no ty poslední měsíce byly teda hrozné, on zřejmě ztratil už naději, protože člověk takhle... Já jsem někdy četl, že on už ani nechtěl žít. No a to celkem jako mu rozumím, to podobné bylo u toho mého táty, že? Známe osud jeho bratra, že? No, takže on, to je takový klenot,
Ale včera tady pan Cis, já jsem poslouchala ten váš pořad, byl skvělej, říkal, že v té době Čapek vycházel v nákladech 2000. To mi připadá neuvěřitelně málo, protože moje knihy vycházejí v tomhle nákladu, což mi taky připadá málo, ale ano. Vím, že dneska obecně to jde dolů, jo, jako literatura. Ale aspoň vidíš, že on v té době, a my jsme se o tom bavili, tahle ta skutečně hodnotná literatura, stejně jako dneska, nebyla tak ve fóru, jako tehdy to byla Červená knihovna, ty, jak chudá švadlenka milionáře našla, že jo, anebo jak chudý rolník našel hraběnku nějakou, tak to se prodávalo, to hodně. O tom jsme se taky Já totiž jsem zhýčkaná tím svým dětstvím, kdy táta mu začal vycházet ty knihy a ty vycházely opravdu v obrovských nákladech. A i ty těžší, i ty takové jako třeba Kočár do Vídně, to byly veliký náklady. Ale i ta Lidová Přestřelka, tak ta měla neskutečný. A prodalo se to a vyšla třikrát za sebou. A já jsem ji pak zháněla po antikvariátech v době normalizace, abych měla pro svý děti, že jo? A byla velmi drahá v těch, jo? Protože byla podpultová. Protože byla zakázaná. Lenko, máme po 20. hodině. To není možné, to tak uteklo. My si půjdeme tady, aby si dala čerstvou vodu. A my, vážení přátelé, ve 8:45 a 2 minuty nebo a minutu se zase ozveme s dalším povídáním. Dobře. A potom už budete mít i možnost volat do pořadu paní Lence Procházkové. A SMSky už píšete na telefonu známém, telefonu 731 720 756. A teď si pustíme trochu hudby. Tak vážení přátelé, už jsme tady opět s Lenkou Procházkovou ve studiu. Lenko, ještě jednou vítej u nás v Holtonche. Děkuju. A protože, vážení přátelé, tady mám moc SMSek, tak se do toho hned dáme. Ale samozřejmě můžete i volat. Tak nejdřív máme ty SMSky. Zdravím, pane Kapalo, zdravím, paní Lenko. Jirka z Varů. Ano. Něco z meetingu nově založeného klubu Zpátečníci. Autor a člen Jindřich Šídlo. Nevím, jak je na tom Soroš teďka, musí být díky vám, milion chvilek, taky dost zhuntovaný. My taky nejsme zadarmo jako média, zavtivkoval pan Šídlo a je tady odkaz, že to bylo na Parlamentních listech. Tak co řekneš k panu Jindřichu Šídlovi, znáš ho? No, znám ho, ale bohužel jsem ty zpátečníky nebo pátečníky neviděla. Takže, ale někdo už mě na to upozorňoval, že vlastně to dopadlo jinak, než oni původně zamýšleli. A je to Marvanová třeba, co si pamatuju? No, nebo vy jste o tom mluvili. Já jsem o tom hovořil. Aha, tak to mám o tom. Protože já jsem říkal, a znova to zopakuju, Pátečníci vymyslel Karel Čapek. Ano. Protože se v pátek scházeli s prezidentem Masarykem na Čapkově vile. No. S dalšíma intelektuálama. A oni si nedokázali ani vymyslet svůj vlastní název a ukradli to Karlu Čapkovi. Ale abych se přiznal sebe kriticky, tak my jsme měli za totáče takovou skupinku, byli to vysoce intelektuální, inteligentní lidi. Já jsem tam byl nejmladší a byl jsem rád, že jsem tam byl. Byl tam třeba profesor Josef Ježek, další tam byl, no bylo jich tam víc, skvělých lidí. No a scházeli jsme se v pátek a tehdy profesor Ježek prohlásil, pánové, víte o tom, že my kopírujeme Karla Čapka a T.G. Masaryka? To bylo za totality. A oni si ani nedokázali vymyslet Lenkonovi jiný název a ukradli to Čapkovi. Já vím, že Havel chtěl v první době, kdy byl prezidentem, tohle obnovit tu tradici a dělal taková setkání několikrát, ale pak už se tam ty lidi proměnili a už tam chodili zcela jiná skvadra, takže já už jsem tam nechodila. Další je SMSka. Dobrý večer, moc se omlouvám za svou rodnou Ostravu. Ostraváci mývají většinou srdce a mozek na pravém místě. No. Ano, většinou ano, je to pravda. Tohle byla výjimka, já jsem to předeslala. Možná, že to bylo schválně udělané. Možná. No, někteří jsou prostě i přesto panti. Mám to i v rodině, na vzdělání nezáleží. Je zatím z části zmainstreamovaný mozek a z části pštrosí syndrom, to jest zbabělost, připustit si realitu, protože by na ní museli reagovat.
21.8. jsem se z rusofila na dlouhou, byť omezenou dobu, stala rusofobem. Teď ale nevím, jestli nás tato okupace na 20 let neuchránila od marasmu, jaký máme teď. Děkuji vám a přeji vám oběma i všem, co poslouchají, a hodně sil. Zdraví Denisa. Ano, paní Deniso, máte pravdu, ale ta normalizace trvala příliš dlouho. Příliš dlouho, a já si myslím, že ten národ nebo ta populace přece jenom se trochu ohnula a že už to pak ten začátek, zkrátka ta doba udělala své. Já mám na to chvíli názor, protože jsme se o tom bavili. Ano, protože německá okupace trvala daleko kratší dobu, byla teda mnohem drsnější, to se nedá vůbec srovnávat, ale nezlomila většinový národ. Ona zlomila asi tak, jako měla na tu převýchovu míň času, i když teda brutální mocí. Samozřejmě. Na druhou stranu, Lenko, já jsem se dostal po 90. roce k materiálům, které připravovali Pražské jaro. Šik. A tam jsem s hrůzou četl v těch materiálech, že se připravovalo to, co se dělo po 89. Už tam byla investice zahraničního kapitálu, vznik akciových společností se zahraničním většinovým majitelem, vznik burzy, vstup do Mezinárodního měnového fondu, a já tvrdím dnes po této zkušenosti, ano, že 21. srpen nám na 20 let zajistil, nemyslím duševní, ale klidný život. Ano. Ty lidi, kteří, já jsem nedržel tak hubu. Tak my jsme neměli klidné život. Jo, tak my ne, ale ti lidi, kteří se neprotestovali, kteří tak měli klid. No. Když to dneska i lidi, kteří neprotestují, tak jsou ohroženi tím, co přichází zvenčí. No. O to je to horší. Tak tohle asi bych jenom k tomu dodal. Samozřejmě já jsem 89. rok přivítal s nadšením. Pochopitelně. Jako každý člověk, že jsme čekali, že to bude lepší. Lenko, jak by si zhodnotila, my jsme se od toho utekli, těch 30 let? No, taky normalizace, ale v jiném duchu. A nejhorší je ten výmaz paměti, přepisování dějin a tak dále, že ty, veme si jediný příklad, a to je husitství. Ano. Zatracovat husitství, devalvovat ten ideál, vlastně to byla první revoluce vedená nikoli kvůli majetkům, ale kvůli ideálu, kvůli svobodě slova v podstatě, to říkám velmi zjednodušeně. A tohle zatracovat, tak znamená brát nám a našim potomkům tu pevnou zeď, která tvoří jádro českých dějin a českého směřování. A to je zločin. Ano, ano. Přivést k zoufalství mladé lidi, nebo k beznaději, nebo k apatii, to je zločin. Ukradli národní hrdost. Ano. Kradou tím. Tak máme telefonát první. Dobrý večer. Tak, dobrý večer. Dobrý večer. Tady František z Moravy. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych jenom chtěl něco říct té demonstraci na Letné. My jsme byli den předtím na turistickém vyšlapu a vedoucí toho zájezdu vyzývala lidi, že má ještě volná místa na tu demonstraci do Prahy, ať se přihlásí. No, tak jsem jí řekl, no tak mě tam napiš. Samozřejmě, že mě nevzala, že jo. No tak co jsou to za demokrati, když selektují lidi. No. A to jste měli místo v autobuse. No, my jsme sobotu měli turistický zájezd a on nám neděli jako s těmi lidmi, co se hnala na tu demonstraci, tak měla ještě volná místa a nabízela to za 150 korun. Takže zadarmo to nebylo, ale za 150 korun. Tak jsem si říkal, no tak za 150 korun si udělám pěkný výlet do Prahy, zajdu si do Národního muzea, tam jsem ještě nebyl, no ale prostě mě nevzala, no tak protože znám moje názory, že tak tak to bylo jasné. Tak to je vidět demokracie v praxi v současné době. Jo. Ano.
samozřejmě. A ještě si můžu něco říct těm nájmům, jak paní Procházková mluvila o tom Žižkově, jak se to tam mění. Tak mezi námi je jedna paní z Prahy a odstěhovala se z důvodu vysokého nájmu. Městské byty a platilo se za nájem 15-16 tisíc. U nás na Moravě, na malém městě, to mají za třetinovou cenu. Tak s manželem bydleli v jednom bytě, byť byli rozvedeni, protože jinak si to finančně nemohli dovolit, tak se odstěhovali na Moravu, každý si koupil byt a jsou tam spokojeni. Našla si lidi, se kterýma podobné zájmy, že chodí turistiku, do divadla chodí, žije společenský život a když dojede do Prahy a říká to svým kolegyním, ona byla zdravotní sestrou, tak ty ženské, které mají 65 a plus, ještě chodí do práce, ano. A to z toho důvodu, aby nemuseli žádat o sociální podporu, nabyt, protože by se cítili jak socky. A když ona řekne, co všechno tady prožívá a má volno, jo, nemusí se pachtit, no, tak ty ji zavidí. To je všechno, co jsem chtěl říci. Tak příjemný večer. Děkujem, máte úplnou pravdu. Nasledanou. Nasledanou. Já taky nežádám o sociální podporu na bydlení, i když můj nájem je větší než moje penze. Takže si musíš přivydělávat všelijakou. No a ještě máme inkaso, ještě máme telefon, internet. Takže... A teď si představ, dneska jsem Lenko četl, že Piráti chtějí zdražit daně z nemovitostí zvýšit. No. A tvrdí, že nezdraží se nájmy. Je to logický to, co tvrdí pan Hřib, že se sice zvednou ceny, daně z nemovitosti, ale nájmy se nezdraží? No. To je neskutečný. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit, jste ve vysílání. Aha, ježiš, pardon. Já bych se chtěl zeptat paní Procházkové, já se byl rádio, promiňte. Ona jako brlila proti církevním restitucím a jak to vidí, jako prostě Radek volám ze Slezska přímo z Českého Těšina, to je jedno. A jo, jak by to pojala prostě po těch letech, dvou, třech, jo, jak to vidí. Poněvadž já jsem nedávno třeba v nějakým klášteru, jakoby Jablové Podještění a tam to je vlastně to, co bylo výsledek restitucí, prostě jestli bych to mohla něco více říct a co nedá vaří, bych se zeptal takhle, poněvadž jim. Přitom tady tohle. No, tak církevní restituce je největší prohra mého života. Já si vypnu mobil a budu vás poslat z rádia. Přesně tak, děkujeme. Děkuju, taky. Naschledanou. Já nerada mluvím o těch církevních restitucích, protože to největší prohra mého života. Takže na to člověk špatně vzpomíná, no nějaké zdanění, to už je jenom, to už je vlastně... Úlitba Bohům. No, ale hlavně tím se to definitivně jakoby zlegalizuje, takže zdanění už mě nezajímá, mě zajímají ty pozemky, ne ty peníze, že? Tak já už jsem to tady říkala vícekrát. Byla to obrovská chyba a ta církev ztratila autoritu u lidí, u mnoha lidí, kteří jsou věřící. Já mimochodem jsem taky věřící, ale věřím v Boha, nikoli v církev. No, to, bylo to nesmyslné, celá Evropa se nám smála, posmívala, protože to jsme udělali jenom my. Za prvé a za druhý, za 5 miliard korun z Vatikánu založil pan Kalousek s panem Schwarzenbergem TOP 09 za jediným účelem prosadit restituce, ano, a podařilo se jim to. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. U telefonu Miroslav Suchopár. Zdravím vás, pane Kapale. Zdravím paní Procházkovou. Dobrý večer. Dobrý večer. Měl bych takový dotaz. Já jsem jeden z těch, který bych přivítal odchod z Evropské unie.
A chtěl bych se zeptat, jestli byste uměli říct nějakou prognózu v tom smyslu, že pokud bychom odešli z Evropské unie, jestli by byla Česká republika neutrální, nebo jakou formou by fungovala. Děkuju pěkně. Hezky a příjemný večer přeju. Naschledanou. Naschledanou. Tak ideální by samozřejmě bylo, kdyby V4 se propojila v tomto směru a jak víme, Rakousko neutrální, Švýcarsko, připojili by se třeba další země. Rakousko není neutrální, Rakousko je v Evropské unii, není v NATO. No, není v NATO, já mluvím o neutralitě vojenské. Vojenské, no, takhle já beru neutralitu. No, ale myslím si, že ta Evropská unie se rozpadne, že to vystupování možná bude na tapetě, ale při současné vládě a konstelaci to asi ještě nepřipadá v úvahu. Tak jestli můžu dodat, no. My jako republika nemůžeme být naprosto neutrální, jako je třeba Švýcarsko, protože Švýcarsko je banka světa, ta si to může dovolit a napnat za druhé. Česká republika je strategicky umístěná uprostřed Evropy, jakýmsi mostem mezi východem a západem. Vidíme to už 2000 nebo 1500 let, kdy tady o to naše území se neustále bojuje a jsou tam expanze. Němci z východu sem přišli, Avaři, potom sem přišli Tataři, útoky Osmanů a tak dále. Takže já to vidím taky, Lenko, jako jsi to říkala ty, že by se měla víc propojit Evropská unie a udělat volný svazek středoevropských zemí, a to jak hospodářsky, tak vojensky, bez jakéhokoliv paktu. Ano. Volný svazek suverénních států. A stejně jako ty, já věřím, že Evropská unie, podobně jako Sovětský svaz, protože má naprosto stejnou strukturu, takže dospěje za nějaký čas ke svému rozpadu, a nevím, jak to dlouho bude trvat. Jinak podle ekonomů pana Karla Janka nebo Martina Kunštěka, kdybychom šli z Evropské unie a nepoddali se těm jejich sankcím, to znamená placením nějakých miliard za odchodné, na to by se mohli vykašlat, my jsme řekli, zkrátka vám to nedáme, tak bychom museli se obrátit gro našeho podnikání na východní trhy. A když si uvědomíme, že evropská, západní Evropa je trhy přesycena a na druhé straně je volný velký trh Rusko, Čína, Indie, tak si myslím, že by tady, jak někteří straší sluníčkáři, že by tady bylo Somálsko, tak já si myslím, že nebylo. V žádném případě. No, je to takový. Ano. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer do studia. Zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a chtěl bych se vás, paní Lenko, píše kamionák Václav z Anglie, zeptat, jestli byste jenom v krátkosti tak shrnula, protože v rodině máme člověka, který si to myslí jinak, tak jenom abych mu chtěl lehce argumentovat o tom Mariánském sloupu, zda byste to jenom v krátkosti shrnula, o co tam jde. Já si myslím, že už to, že jednal i v noci o tom radnice magistrát, je hodně podezřelé, ale právě, že v rodině členové tyhle věci neví a možná ani nepřipouští, tak jenom jestli bych vás mohl krátkosti požádat. Jsem ještě v práci, děkuji a nashledanou. Zdravím. No tak Mariánský sloup byl vybudován v roce 1650 za svěcen rok později Ferdinandem III. A bylo to vlastně razítko rekatolizace a habsburské nadvlády. Byl to symbol. Politika je mnohdy o symbolech a to, že byl postaven pár metrů od popraviště českých pánů, stavovských vůdců, kteří byli poraženi v jediné bitvě a krutě, teda brutálně povražděni, popraveni, tak je jasný, o čem ten sloup byl. Ta socha Panny Marie je zneužitá. Čili já nemám nic proti paní Marii, i když to není můj šálek kávy, tento kult, tak samozřejmě toleruju to, že je taky něčeho symbol. A právě ten její symbol, ona byla královna míru
a postavit ji před to popraviště, jak ještě šlape nohama na hlavu draka, který měl být symbolem protestantů poražených, a pak dole čtyři andělé s křížem v jedné ruce a mečem v druhé zabíjejí ty kacíře, čili ty české poražené stavy, tak to mi připadá, že toto obnovovat je šílenství absolutní. A opět takhle, to, že ten sloup byl poražen, já bych neporážela pomníky nebo symboly, ale stalo se to. Stalo se to, nikdo nebyl potrestán, Masaryk to schválil, řekl, jsem rád, že Pražané tu sochu povalili, protože to byla potupa pro nás. Symbol potupy, ano. Symbol politické potupy, ano, takhle ano. To definoval. A celá jeho politika byla o tom, napravit pobělohorskou situaci. To znamená, že on vyvlastňoval ty pozemky té šlechtě, která si je ukradla po Bílé hoře nebo je získala za pakatel, a dával je za malý peníz těm emigrantům, potomkům, kteří se vraceli a tak dále. To všechno má návaznost. A to, že dneska se vydávají majetky potomkům těhle těch šlechticů, tak to taky o něčem svědčí. Čili ten Mariánský sloup je jakoby taková šlehačka. Nebo, ale on to je symbol, říká se správně. Šlehačka na dortu, ano, jejich, ano, záměru. Církevníma restitucema, které byly schváleny v den výročí bitvy na Bílé hoře. A tady o tom Mariánském sloupu se jednalo 21. června v den výročí popravy českých pánů. To nejsou náhody, samozřejmě. Ale my jsme teda poslední jednání na té radnici, na tom magistrátě vyhráli. Samozřejmě se chystáme na září, kdy bude další zasedání, a děláme různé, to nebudu tady specifikovat, co máme v plánu, ale jsou to všechno obranné akce, takže se domnívám, že ten sloup tam postaven nebude. Já se domnívám taky, někteří katolíci nám to vyčítají, právě kvůli paní Marii, ale já jsem říkal, říkám, Panna Marie tam byla právě proto daná, aby to zastřešovala, a aby tam byl argument toho Ferdinanda a dalších, nehledě na to, že děda Ferdinanda III. Dal na, i přes protesty evropských panovníků, kteří dávali petice, ale přípisy, aby netrestal tak krutě, jo, že stačí vyhoštění a vyhnání a zbavení majetku, tak on je dal krutě popravit, a některé třeba Jana Jesenského, Jeseniuse, tak toho popravili strašlivým způsobem. Ano, nebudeme to probírat. Nebudeme to probírat, ale říkám, takže to byl vnuk toho, ano, který to tam takhle strašlivě popravil 21 českých stavů. Ještě bych připomněla tu základní myšlenku, proč vzniklo to savovské povstání, právě kvůli porušování svobody víry. A oni měli ideu, kterou vlastně splnili, založit konfederaci rovnoprávných států, což byly teda české země, plus Horní Rakousko, plus Lužice. A ta konfederace byla tím taky poražena. Ta myšlenka, která předčila svou dobu, protože tam ta konfederace měla být spojena osobou panovníka, který by byl volen jenom doživotně. Neměl dědičná práva. Nebyl dědičná práva, takže to byl v podstatě prezident, dá se říct. Oni se v podstatě vrátili k ideji Jiříka z Poděbrad. Ano. A to, že to bylo poraženo a pak tady vznikl absolutismus, tak to byl krok strašně zpátky. Mně to připadá, že my vždycky máme tu naději krátkou dobu, máme i počáteční vítězství, výbornou myšlenku, pak jsme poraženi přesilou a pak tady trvá něco, co nás vrátí zase o mnoho generací zpátky. A to je to šílený. A nastala v podstatě de facto popravou 21 českých pánů, nastala tvrdá rekatolizace, kdy byli popravováni lidi za to, že měli česky psané Bible, třeba Bibli kralickou, když objevili, tak tam byly tresty smrti pověšení u těch venkovanů. A bylo mučení a procesy s čarodějním, strašná doba. Takže je to asi takhle, já taky souhlasím s tím, že
A zase vememe si, v jaké revoluční době Franta Sauer a hasiči praští ten slovo žižkovští. Žižkovští. A takže podívejme se jenom, jak se u nás po převratu v 89. roce, jak se měnily sochy. A bořily a přejmenovávaly ulice. A přejmenovávaly ulice. Takže to bylo něco podobného v jiném gardu. No. Tak, jdeme dál. Paní Procházkovou mám stejný, s paní Procházkovou mám stejný pocit odličtění Žižkova a cizineckého města Vinohrad u Rígrových sadů. Je to nepříjemné potkávat ženy s muslimskými prvky módy a lidi tmavší pleti s evidentně muslimskou kulturou. Když jsem popisoval kolegovi, co se dnes děje, tak mi řekl, že mluvím jako Trump. Promiňte, ale toto téma mě zajímá, píše René z Prahy. No, tohle téma by mělo zajímat každého. Jenomže lidi, kteří nežijí v Praze a v Brně jich taky dost. Teda, jak jsem Olomouci měl. Taky. No, můj rodný Olomouc. My říkáme ten Olomouc, jsme se tam narodili, to je zvláštní. Je to zvláštní, ano. No, ale je to tak. Tak my to vidíme, ale člověk, který žije v nějakém malém městečku, tak na Moravě, tak to nevidí. Nevidí a myslí si, že pan Okamura je rasista a podobně, nechápe to, ani v té Ostravě to nepochopili, když jsem ho obhajovala. A pana prezidenta taky uráželi mimochodem. Takže oni pak, až to poznají, tak možná může být pozdě. Je nutné o tom mluvit. Denně je vidím. To není jako nahodilé. To vůbec tam je. Ono je to třeba, řekněme, kdybych měla to přirovnat nějak percentuálně, tak je to možná čtvrtina těch lidí, kteří tam bydle. Já vím, že tam nejsou navždy, nebo že to je přechodné bydlení, ale... Kdo ví? Teď jinak se vyklizujou domy a já nevím, kdo tam bude. Tak a k tomu mám poznámku, co nám napsal včera, myslím, že to bylo, když jsme se tady bavili s panem Karlem Sísem, tak nám napsal náš posluchač Lubor Pešek z Brna, že se v Brně rekonstruují nějaké kasárna. Má tam vzniknout 300 bytů. A oni se tam byli zeptat, se to dozvěděli nějakým způsobem, že to tajilo. A oni se tam byli zeptat, jestli by nemohli jít do pořadníku na ten byt z jeden ze 300. A bylo jim řečeno, že to se nebude dávat českým lidem, že to je připraveno pro bydlení migrantů. 300 bytů. Takže já tu SMS-ku tady mám, můžu ji dokázat, kdyby někdo tady zval, že to není pravda. Tohle to, a nevím, že by pan Lubor Pešek mluvil nepravdu, tak tady z toho aspoň venko vidíme, jak nám sem ty migranty cpou, potají. A oni mají víza. A oni ty přijdou z jiného. A nebo mají česká víza. A nebo mají česká víza. Dokonce jsem tady dostal informaci, že česká cizinecká policie, ty úředníci vydali 30 tisíc těch azylových víz. A já mám informace od městské policie, protože tam mám známý, že mají příkaz nebo doporučení. Doporučení. Když budou u nějakého konfliktu, kde je migrant, takže se mají otočit jinam. Tak to je přesně to, co se děje v celé západní Evropě. Tak. Takže má pravdu Tomio Okamura SPD? Má. Jaký to je neonacista? Já se vždycky ptám těch lidí, když to takhle vykřikují ti sluníčkáři, aby mi řekli jeden jediný neonacistický nebo rasistický výrok nebo čin. Jo? A mají jenom naučená kliše, který neustále vyřvávají. Ale Lenko, tady na Kladně, když tady byl minulý týden, nebo tenhle ten týden tady byl, myslím, primátor, bývalý primátor, tak jsme se potom bavili, ono i na Kladně, když se tady zrušila ta vyloučená lokalita, tak se rozrostly ubytovny, obchod s chudobou. Ale nejenom s těmi cikány, ale oni se sem tahají i ti migranti z Prahy, kteří dostávají ty dávky. A podle pana bývalého poslance, ano, Zdeňka Soukupa, který si to ověřovala, tak ty dávky jim činí na 20 tisíc na osobu a měsíc.
co by tady jim scházelo, proč by chodili do práce, že jo? Já se toho moc bojím. Tak máš k tomu něco? Ne, no tak jsme to řekli. Tak další. Hezký večer, pane Kapal a paní Procházková. Pokud by se chtěl 21. zúčastnit, pokud nebudu po 24 hodinové službě unavený, na koho se mám obrátit? Nikde na internetu nemohu najít odkaz. Odkaz tam není. Protože to není pro veřejnost. No tak je a není. Já prostě nechci riskovat, protože Karel Srb, který je předseda jazzové sekce, by chtěl, aby to proběhlo komorně. Nicméně, když přijdete v 6 hodin do jazzové sekce, odkážete se na mě, tak budete vítán. Na Svobodné rádio u Lenky Procházkové. No, samozřejmě. Ale... Jak je jméno? Jiří Neuberg. Dobře. Tak tam přijďte a posadíme vás. Ono je to taky malý poměrně. Ale a takových 50 lidí se tam vejde. Bude to celé, to bude pak na internetu. Ne. Tady ještě píše postscriptum. Jsem z Prahy a jsem vlastenec. Neházejte všechny Pražáky do jednoho pytle, Jirka Neuberg. Ale pane Neuberku, my jsme to potom už říkali, že ne všichni Pražáci, ale bereme to podle výsledků voleb. No, ale je nutné právě se zabojovat o tu Prahu. Proto já jsem, když byly ty minulé volby, druhé kolo prezidentské, tak jsem právě v jazzové sekci organizovala ten volební den, tu sobotu, a i vy jste to tady na Svobodném rádiu šířili, tu moji výzvu, a bylo to Hlasy pro Prahu, ať přijedou mimo pražští volit do Prahy, aby se zvedlo to procento aspoň trochu, aby tam přitekl ten potůček čerstvé vody. A hodně lidí přijelo, byl to krásný den, tak jsme společně se dívali na výsledky voleb a oslavili jsme to. Takže potom ještě pan Neuberg píše, že i dnes se natáčí skvělé filmy, například 3 billboardy kousek za Ebbingem, to se nedá popsat, ten se musí vidět, Blade Runner 2049, že to je srdcovka, Roma, Outlaw King, velmi přesný historický film, a těším se na novou Dunu od nejtalentovanějšího režiséra současnosti, Kanaďan Denis Villeneuve. Pane Neuberku, proti gustu žádný disputát. Můj šálek kávu, tyhle ty filmy nejsou. Ale tak jistě člověk, když hledá... Neberu to nikomu jinému. Hledá, najde, ale jsou to spíš takové perličky v trávě. Samozřejmě, ale říkám, já na tyhle ty filmy nejsem stavěný. Já mě se třeba líbil, a na ten jsem se ku podivu díval, ten seriál Panství Downton, nebo tak nějak... Jo, to byla detektivka. Ne, nebyla to detektivka, to bylo o staré Anglii před první světovou válkou, panství, ježíš. Já tuším, no. No. A takže na to jsem se díval, protože takové věci mám rád. Ale jsou dobré filmy, já jsem nechtěla. Seriál, anglický seriál, naprosto skvělý, s fantastickým Davidem Sichetem, ty příběhy Poirota. No, ty jsou výborný. To je úžasně udělaný. Já jsem onehdy na internetu, jsem si udělala takový sanitární den, se mi nechtělo pracovat, tak jsem koukala a našla jsem několik filmů, které byly docela dobré. Jeden se jmenoval, měl divný název, Život nikdy nekončí. A odehrávalo se to v Kolumbii, je to velice krásný, hrajou tam známí herci, takže to doporučuji. A nebo existuje ruský seriál, který se jmenuje Spící agenti, spiači. Spiači, a někdo ho natitulkoval ve slovenštině, najdete to na internetu, a to je velmi dobrý, samozřejmě. To jsem i svým studentům doporučila, aby se na to podívali, jenomže oni, když řeknou ruský, tak mají předem pocit, že to bude propaganda. Ono to je samozřejmě politicky zaměřený, ale je to velmi dobře udělaný. To samé panu Jiřímu Neubergovi bych doporučil, ať si se dostáhne z internetu film T-34. Je to podle skutečné události, která se notabene skončila u nás v České republice za války. A je to film, který je natočený ruskými tedy režiséry, ruskými herci, ale je to natočený tou nejmodernější technikou, a mimo jiné byl to
asi 3 měsíce nejvíce navštěvovaný film ve Spojených státech v kinech. Viděl šílené miliony. Takže vemu další telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, vážený pane Kapale. U telefonu je Pepek z Podolí. Ano. Zdravím váženou paní spisovatelku Lenku Procházkovou. Taky vás zdravím. A pokud dovolíte, tak bych se vrátil malinkou vzpomínkou na 89. rok, kdy jsem dělal opět zase klasického tramvajáka a několikrát jsem se šťastnou náhodou setkal s paní herečkou Věrou Galatíkovou. Mm-hmm. A protože okolnosti byly takové, že jim potřebovala poradit někam cestu a tak dále, tak jsme si začali povídat a shodou okolností v těchto rozbouřených dnech já měl na ní štěstí, že zase mi někde nastoupila, hnedka se ke mně přihlásila a bavili jsme se. A vzpomínka konkrétní je taková, že vracela se od někud z Bráníka do centra, já měl trojku. Bylo hezké slunné odpoledne v těch dnech a už v těchto raných dnech po revolučních ona projevovala určitou skepsi nad tím dalším vývojem, který ona jakožto účastnice toho občanského fóra vnímala. A nezapomenutelný zážitek byl ten, když jsme vyjížděli pomalu pod železniční most na Výplni, kde se na chvilku ta tramvaj stemní stínem toho železničního mostu, tak ona říkala takovým zvláštním hlasem, říkala, musíme to hlídat, aby nám tu revoluci neukradli. Mm. Přiznám se vám, že jsem ji tenkrát nerozuměl, dneska ji plně rozumím. Já moc děkuji za hezký pořád a počkám si u počítače na vaše navázání případnou odpovědi. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. No tak byly lidé a umělci mívají instinkt samozřejmě. Ona byla vzdělaná dáma, takže to rozumím tomu. Ona i paní Chramostová v té době. Ano, v té době. V té době, jenomže potom ty lidi už jdou na jistotu. Někteří. Ano. Takže ztratí ten instinkt, nebo ho přehluší a radši už... Oni ho potlačí. Ano. Což asi každý neumí. To je taky druh charakteru, že dovede potlačit vlastně nejenom tohle, ale i svědomí. Tak já bych tomu ještě dodal, že já jsem zpočátku věřil taky, že ta takzvaná revoluce, takže to je spontánní věc vytrysklá z vlastenců, z vlasteneckého cítění a teprve později jsem se začal, byť už jenom už ve pokročilém věku, tak jsem začal rozumbrát a získal jsem si materiály k tomu a nakonec jsem se dospěl k faktu, že tato revoluce nebyla revolucí, ale bylo to připravené do posledního detailu, to bylo připravené dokonce ve spolupráci STB, KGB a CIA v rámci rozdělení pozdějších prachů a peněz vzniku oligarchů, jak u nás, tak všude v bývalých socialistických státech, včetně Ruska, tak už o revoluci nehovořím. A nemohlo to jinak dopadnout. Nemohlo nám nikdo ukradnout revoluci, protože revoluce de facto nebyla. Tohle to bylo připravené, synscenované a dokonce, jak říkal včera pan Karel Sýs, k estébáci hlídali i toho Zivčáka, aby ho náhodou nešel někdo jakoby oživovat, když tam ležel, jakoby mrtvý. Mm. Takže až takhle to bylo propracované. Nicméně ty lidi tam šli spontánně. Ale ano, ty lidi vyšli spontánně. To bylo opravdu lidové vzedmutí. Takže ten zážitek byl autentický. Ten byl autentický, byla to nádherná doba. Aha. Já jsem byl šťastný, já jsem rád, že jsem to prožil. No, a to já říkám, my máme vždycky tu naději jenom chvilku tu svobodu. Než se zjistí, já jsem to zjistil v květnu 90, jsem se dostal k těm materiálům různým
v květnu, v červnu 90 a od té doby jsem byl skeptický, protože jsem věděl, kam to bude směřovat. A snažil jsem se tomu zabránit a byl jsem malej pán. Já jsem varovala některé ty starší kamarády. Jsem říkala, pánové, nechovejte se jako vítězové, my jsme ještě nic nevyhráli, ta bitva o tu demokracii začíná, ale oni chtěli se cítit, oni byli o generaci starší, že? A oni se chtěli cítit jako ty vítězové. Nechtěli o to přijít. Nechtěli o to přijít, ale někteří, jako třeba ten Vaculík, já mu to nemám za zlé, protože on po té šikaně dlouhé, že? Tak si zasloužil ten pocit, že teda k něčemu přispěl. No. Tak je to. Máme tady Pepo, můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím vážený pane Kapale, ahoj Lenko. Ahoj Pepo. A já se do té historie, to je paráda, krása, ale já spíš teď těm lidem okolo, docela to funguje, poukazuju na ty rozhodnutí těch soudů v Německu a tak, jak ty vrahy osvobozujou, že jsou nepříčetní a tak dále. A na druhou stranu nám tady zase zdražují daně, potraviny, elektřinu a tak dále. A docela ty lidi jako se nad tímhle už pozastavují, teda ty starší. Jo. Ty mladší, musím říct, tam to je prostě marný. No. Tam i takovýhle argumenty je nezajímají, ale prostě ty starší už se nad tímhle zarážejí, protože vidějí, že je něco špatně, jo, když pouštějí vrahy na svobodu, konkrétně prostě v tom Německu, tady u nás ta Nigerika, že jo, nelegální, ano. Jí zamítli to vyhoštění, takže prostě takovýhle ty věci a to docela ty lidi pálí, jo, takže no ono, prostě dobrý o tom mluvit, no, takhle určitě. A jdem to prostě podávat, no. Lidi mají různý profese. Jedna moje kamarádka dělá průvodkyně turistů a dělá umí německy dobře, takže dělá průvodkyně Němců. A ta říkala, že oni si sem jezdí odpočinout trošku, protože tam je vyloženě už totalitní politický režim. Tam je několik, to tady nevíme, ale tam jsou lidi už ve vazbě za to, co napsali někde na internetu, práce. Je tam šikana nesmírná a oni mnozí přemýšlejí o tom, že na důchod se odstěhují do Čech, že budou bydlet někde na malém městě, aby na to jim stačila. Ale to už se děje. To už se děje, ale že to je opravdu, protože kdo chodí se dívat do Prahy, na památky, jenom chytrý lidi nebo lidi zvídaví. Ano, že jo? A protože ona se s nima vybavuje, tak se tohle dovídá a oni říkají, dejte si pozor nebo dopadnete jako my. A to ti můžu potvrdit, protože já jsem se bavil se dvěma Němci osobně, kteří si koupili domy za Semilami nebo za Semily nahoře. Ano. Takovém v zastrčeném koutu a oba dva ti pánové říkali, že utíkají z Německa a mají práci, že ji můžou dělat přes internet doma. No, na dálku. A utíkají z Německa, že se tam nedá žít. A ještě mi říkal ten jeden, že můžeme čekat takových emigrantů hodně. A jestli se pamatuješ, a ty určitě se pamatuješ, na dobu po nástupu Adolfa Hitlera, tak z Německa utíkali ze začátku. Teda osobně si nepamatuju, ale z literatury. No samozřejmě, já taky ne. Ne, myslím jako, že... Ano, že to vím. No. Ty tady emigroval jsem do Čech i Albert Einstein, než o tom už odešel do Ameriky, že? No a z Rakouska lidi, že? A z Rakouska utíkali sem, takže historie se opakuje a já tvrdím a ptám se tě, Lenko, nemáš dojem, že ty jsi se tě ptal na těch 30 let, že jsme šli takhle kruhem a vracíme se zpátky do minulosti a s německém podání, že jsou tady zpátky 30. léta minulého století. No, tam taky byli zavíráni lidi a zabíjeni za názor. Je to podobné, samozřejmě vracíme, ale jenomže problém je v tom, že mezi tím vyrostly další generace, které si to neuvědomí už.
Protože ta ale škola jako, jim to neprostředkuje. Ale Pepa, jak vidíš... Pepa je výjimka. Ano. Pepa je výjimka. Díky bohu, že takových lidí přibývá. A mladých. Mladých, ano. To je úžasný, protože to je naše naděje. Ano, ano. Že stihneme ty mladší lidi jim předat ty zkušenosti ano. A že oni si... Každý si může doplnit vzdělání, nebo všechno se dá napravit, když ten člověk chce. Tak. Když hledá tu pravdu. To může i 40-letý, 50-letý člověk, který hledá, to najde. Ale jde o to jim otevřít ty oči a tu chuť dát, aby to hledali, aby to cítili jako jedinou možnost. Protože kdo chce žít se zavřenýma očima a zacpanýma ušima, no tak je oběť. A na kolenou. Tak je oběť už ano. Dopředu, ale kdo bojuje, teď je to přísloví, kdo bojuje, možná prohraje, ale kdo nebojuje, už prohrál. A tohle si musíme denně říkat. Tak Pepo, slyšel jste naši reakci. Děkuju, krásný. A ještě jenom teda chci říct, shodou okolností, já byl minulý týden, jsem vzal rodinu do Prahy, ano. Na Karlův most a Václavské náměstí a Korloji. No. A musím teda říct, že takových muslimů, co jsme potkali, no, vidíš. V tom centru, že až žena se zarážela, jo? Což mě celkem udivilo, protože to se snaží to moc nevnímat, ale i tak prostě se i moje žena ozvala, jakože jich tady je fakt dost. Strašně moc, kor na těch historických místech, kde ano. Chodí ty turisti, strašně moc jich tam je. A to je první várka lidí, kteří ještě vypadají... Lidsky. No, slušně, nebo no. Jak to říct. Ale to je ten předvoj. To je ten předvoj, ano. Protože samozřejmě pak přijdou jiní. Ano, já jsem to tady už kolikrát říkal, že muslimové mají taktiku a je to popsané v Koránu a píše o tom Bill Warner ve svých knížkách. Nejdřív přijde předvoj, kteří se chovají velmi slušně, velmi korektně a snaží se, aby byli vidět. Protože tím, že jsou vidět, tak se na ně společnost zvykne. Tyhle ti lidi nedělají žádný brajgl, nedělají nic. Ty jsou velmi slušní. Po nich přijdou ty bojovníci, kteří začnou házet ty lidi pod ty koleje a dělat teroristické činy a udělají strach. A pak přijde třetí vlna a to jsou ti, kteří dneska jsou starostové nebo primátorové Londýna, Birminghamu a měst v Anglii, ve Švédsku, ale oni už jsou i ve Francii a to je přesně to, už ta poslední fáze, kdy takzvaně přeberou politickou moc nad tou zemí a ta země v krátké době bude chalifátem. No, taky budou mít volební právo, že? A budou mít volební právo. A máme tak... teda, aby jsme nestrašili, nebo abychom nekončili negativně, je tady teprve, začíná první vlna. Čili, braníme se jí. Ano, pořád máme čas. Se zmobilizovat. Pepo, díky za telefon a mějte se moc hezky. Měj se moc hezky. Dobrou noc. Taky. Dobrou noc. Ahoj. Tak a my jsme tady měli ještě telefonát, tak já tady vemu ještě SMSku. Dobrý večer, zdravím vás oba. Chci se zeptat, jak to pokračuje s obnovou Mariánského sloupu. To už jsme říkali. To už jsme hovořili a doufáme, že obnova nebude. My oba teda. A mám tady ještě jednu SMSku. Dobrý večer, naprosto ve všem s vámi souzním. Knihami počínaje, už i z minula, filmy konče. Filmový klub i za minulého režimu byla oáza. Ano. A tak dále. Škoda jen, že jsem neviděl o tom čtení v Ostravě. Z mého pohledu je tragédie, že velká část mladších lidí i po 30 i vzdělaných je už mimo. To jsou ty ztráty. No. Ve školách jim propláchli mozek a je po nadějích. Co říká paní Procházková na ty současné kotrmelce kolem Ministerstva kultury, Národní galerie a pana Fajta? Děkuji a hezký večer, Marian K. ze Severní Moravy. Tak mně to celé připadá, že to bylo účelové, aby pan prezident se nějak projevil a že teď ty demonstrace samozřejmě měly další téma. Kromě paní Benešové, na tu už se zapomíná, že jo? Ta posloužila jako první rozbuška, tak teď je tohle. Ale jako ministerstvo kultury, víte, důležitější je ministerstvo školství, protože ta kultura, ta se vždycky nějak prodere. Skuteční umělci tvoří, i kdyby živořili, ale vzdělání musí organizovat stát
A pokud selhává, musíme vymyslet alternativu. A o tom budu mluvit v sobotu, takže teď už jsem to jenom naznačila. Na zámku Příčovech. Ano. Takže, nebo na zámku Příčovy. Příčovy. Tak, Příčovy. Já nevím, jestli se to skloňuje. Já taky nevím, já to slovo... Já jsem to neznal nikdy předtím. Taky ne. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s paní Lenkou Procházkovou. Lenko, děkuji, že jsi si nás udělala čas. Já děkuji za pozvání. A přeju všem, aby se vám další pořady líbily. A upozorňuji, nenechte si ujít sobotní odpolední vysílání od 12 hodin v rádiu. Když to posloucháte, tak se to dá. U toho něco můžete dělat, protože tam budou hovořit samý skvělý lidé. A protože se tady snažil dovolat ještě jeden pán, tak ho já vemu. Tak prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Slyšíme se. Ano, slyšíme. Velmi dobře. Tady volá Julek Šustr Stachová. Já vás oba strašně moc zdravím a volám schválně nakonec, protože mám víceméně organizační informace nebo dotazy. Já jsem na srazu panu Kapalovi slíbil, že udělám pro Svobodný rádio reportáž z toho, jak se u nás v Tachově ano. a v Domažlicích potlačují ty národní tradice husitství a chodové ano, to jste a lidová kultura a tak dále. Nicméně, reportáž nebude a nebude z toho důvodu, že situace se nečekaně změnila. U nás konkrétně v Tachově je to daný tím, že náhle nečekaně vyhráli volby tady síly, nebudu jmenovat konkrétně, který strany a lidi, který opět obnovili tradici husitství. Dneska mi přišel program, protože to bylo u nás, to bylo teďka minulý víkend. Ten víkend, co teď bude, bude v Domažlicích, ta bývalá chodská pouč, kterou potom já říkám kapouši, promiňte, že to říkám, zrušili a udělali z toho katolický svátky svatovavřinecký, takže opět se obnovila zase chodská pouč, zase tam budou prostě kroje, tance, písně, dudy, hodlování. A tudíž není o čem dělat reportáž. Ale to je naprosto skvělá práce a výborná, vynikající informace. No, krásná, dobrá zpráva nakonec. Nakonec, přesně tak, díky, že jste zavolal. Máme radost. Máme radost oba dva. Takže vlastně já tu reportáž dělat nemám o čem, protože vlastně se to vrátilo do původních kolejí. To je dobře. Skvělý. To je dobře. Díky za dobrou zprávu. A potom mám organizační otázku. Já totiž jsem člověk, který má zdravotní postižení, že mám velký problémy se psaním a se čtením, hlavně teda se psaním. Podotýkám, není to kvůli vadě zraku, ale neurologická věc. Ale poslední dobou se mi schromažďuje obrovské množství podkladů pro hodně, hodně psaní. A chtěl jsem se zeptat paní Procházkový, poněvadž často jezdím do Prahy, jestli by mi nemohla poradit, jakým způsobem se vydávají ty mluvené knížky. Jo, tak to já vás zklamu, to já nevím. Ale já jo. Tak to řekně. My je děláme přeci. No. Ty knížky se dělají tak, že se to musí namluvit, ozvučit, sestříhat, udělat z toho tak, aby to bylo zajímavé. Pak se to nahraje na nějaký web a pak se musí udělat osvěta, aby o tom lidi věděli, pustit ukázky a potom se čekat, jestli si to lidi budou kupovat. Jo, no, čili kdybych to... se s tím obrátil na Svobodný rádio... Tak vás, pane, zklameme, opravdu nemáme na to, vůbec na to nemáme čas. Já myslel, že byste mi třeba poradil, na koho se obrátit. Já nevím, my si to děláme sami. A můžete se zeptat paní Lenky, ta teďka dělá... Já to dělám tady, takže tak já u nás, taky nemám žádný... Ale na koho se obrátit, nevím. To bych, nevím, my si to děláme sami a jsme naprosto vytížený, protože se taky potom bude udělat i ty mý autorský čtení. A nevím, my to děláme sami a jestli se dovím, jestli se mi někdo ozve z našich posluchačů, že by to uměl udělat, no, tak jedině takhle, bych to napsal, jako nebo řekl, někdy bych to řekl v tom pořadu na dopisy posluchačů tak. A tam byste se to dozvěděli, jinak vám poradit neumím. Neuděláme sami, není. Tak, takže víceméně své pomocí. Ano. Ano.
Jasně. Tak my k tomu máme studia. My k tomu máme studia, máme tady stříhači, máme tady mixážní pulty, takže my tady to profesionální zázemí máme, ale jsme plně vytížení. Jasně, mě jde totiž o to, že poslední dobou v rámci vytunelování ČKD Praha, kde jsem dělal celý život, tak se scházíme dál ČKDáci, teď máme čím dál tím víc srazy různých spolužáků a oni neustále nakupujou osudy lidí, který měli za bývalýho režimu našlápnuto na úžasnou kariéru odbornou nebo uměleckou a podobně. A dneska jsou z těch lidí buď trosky, nebo jsou úplně už mrtví. A chtěl bych napsat knihu něco na téma jako o obětech tohle toho režimu. No, tak vám bylo by to záslužné. Bylo by to záslužné, ale je to strašná práce. Zkuste se spojit s nějakým mladým klukem, který by to aspoň nahrál jako audio a pak už se s tím dá něco dělat. Což nahrát, já bych to měl, nešlo o tu distribuci. Nic, já nebudu s tím zdržovat. Já totiž vás s tím obtěžuju a za to se omlouvám, protože se asi nedostanu na příští sraz.